Vážení cestující, rychlík či... Vážení cestující, rychlík číslo 756 společnosti České dráhy ze směru Roztoky u Prahy, pravidelný příjezd v 18 hodin 2 minuty přijede ke třetímu nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží, Praha Smíchov, Beroun, Zdice, Hořovice, Rokycany a Plzeň hlavní nádraží, pravidelný odjezd v 18 hodin 5 minut. Za lokomotivou je řazen vůz první třídy číslo 1 a vozy druhé třídy číslo 2 až 8. Vážení cestující, rychlík číslo 756 společnosti České dráhy ze směru Roztoky u Prahy, který dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží, Praha Smíchov, Beroun, Zdice, Hořovice, Rokycany a Plzeň hlavní nádraží, přijíždí ke třetímu nástupišti. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou výjíždí vlak. Za lokomotivou je řazen vůz první třídy číslo 1 a vozy druhé třídy číslo 2 až 8. Stanice Praha Holešovice. Rychlík číslo 756 společnosti České dráhy ze směru Roztoky u Prahy. Pravidelný příjezd v 18 hodin 2 minuty přijel ke třetímu nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží, Praha Smíchov, Beroun, Zdice, Hořovice, Rokycany a Plzeň hlavní nádraží. Pravidelný odjezd v 18 hodin 5 minut. Za lokomotivou je řazen vůz první třídy číslo 1 a vozy druhé třídy číslo 2 až 8. Na třetím nástupiště nastupujte do rychlíku číslo 756 společnosti České dráhy ve směru Praha hlavní nádraží, Praha Smíchov, Beroun, Zdice, Hořovice, Rokycany a Plzeň hlavní nádraží. Pravidelný odjezd v 18 hodin 5 minut. Za lokomotivou je řazen vůz první třídy číslo 1 a vozy druhé třídy číslo 2 až 8. Přestupujte na třetí nástupiště do rychlíku číslo 756 společnosti České dráhy směr Plzeň hlavní nádraží. Vážení cestující, na třetím nástupišti ukončete nástup do rychlíku číslo 756 společnosti České dráhy ve směru Praha hlavní nádraží, Praha Smíchov, Beroun, Zdice, Hořovice, Rokycany a Plzeň hlavní nádraží. Pravidelný odjezd v 18 hodin 5 minut. Za lokomotivou je řazen vůz první třídy číslo 1 a vozy druhé třídy číslo 2 až 8. Vlak je připraven k odjezdu. Thank you.